Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Nejlepších výsledků dosáhnete, když do práce zapojíte své srdce. Zapojte do práce vaše srdce a dosáhněte lepších výsledků než kdy předtím. V našem článku se dozvíte více a zároveň vám povíme, jak na to. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.